Tak se mi před časem podařilo namíchat zajímavou, zajímavý odstín glazury. Je taková oranžovo-růžová, trošku domatu A furt mi to něco připomínalo. A když jsem začal řešit klapku do zlína, tak jsem si vzpomněl, když jsem koukal na tu barvu, prostě na kdysi v dávných časech jsme šli eh, s dneska a bylo na večer, a bylo to jedny z nejdelších dní, takže to světlo takový matný bylo skoro pořád. A nad východním obzorem vycházel měsíc, obrovský, nádherný, který měl úplně stejnou barvu, jako se mi podařilo namíchat. A tak mi, no, v dálce zpívali, ještě ptáci se vozejvali, tak mi napadlo, že bych tomu tenhle ten pocit, zajímavý, krásný, použít jako motiv na klapku, zkusil jsem to, a akorát ten měsíc je srpek, která tam by se mi nevešly ptáci, kdybych udělal úplněk. A takže jsem tam přidal ptáci, který tam zpívali a ještě, ještě, ještě už se objevovaly hvězdy. No a udělal jsem tam souhvězdí, ale ono v tu dobu, tohleto, tohleto soujezdí je, je prostě v zimě, jo, ale tam se to hodilo, no, prostě tak jsem ho tam dal. A zdá se mi, že to je docela zajímavá kompozice. Klapka je hotová, poslal jsem ji do Zlína a uvidíme. A ještě můj pohled na Klapku. Je tam srpek měsíce, ptáčci a soujezdí Orion. Jenže Orion se kloní k západu a to už je předzvěst jara.